Dřív nebo později to bouchne. Musíme začít mazat. Ještěrovi oči! Ještěrovi oči! Ještěrovi oči! To je konec. Tebe mi nejumí. Haló? Pustě. Váďa! Tohle je o mrtvici. Tohle už je moc! Fuj, co to je? Ty s sebou vozíš špinavý ponožky? Zase to celý spadlo. Ruč se vzhůru. Pane řediteli. Čvak! Proč se říká volskýmu oku volský oko? Protože to vymyslel nějaký dospělý a přišlo mu to vtipný. Chlap má držet volant a nepouštět. Tady lítám jako hadr na holi. Já to nemám zapotřebí tohle z toho. Mě nezajímají vaše pokusy, mě nezajímají vaše experimenty, já mám mrkvé sežraný! TV Mini Unie, rozstíkaný pořad pro rozstíkaný děti. Můžete mě říci, co pro vás můžeme udělat? Chceme zpátky naše dítě. Teď vyhynu! Vyhynu! Víš číst? Ano. No, takže to přečti.